minut předpolednem, kdy se na těchto rozhlasových vlnách, jako vždycky, ozve sváteční vyzvánění. Tentokrát je náš spolupracovník Štěpán Radkovič pořídil v obci Předklášteří u Tišnova v okrese Brno-Venkov. Zdejší cisterciácké opatství Porta Coeli, což z latiny do češtiny přeloženo znamená brána nebes, je jediným fungujícím českým cisterciáckým klášterem v České republice. Podle řehole svatého Benedikta v něm žijí 4 sestry. Jeho areál s románsko-gotickým kostelem Nanebevzetí Panny Marie je tedy památkově chráněn, byl prohlášen národní kulturní památkou České republiky. O založení kláštera cisterciáček zvažovala královna Konstancie Uherská společně se svým manželem, králem Přemyslem Otakarem I. Došlo k tomu však až po Přemyslově smrti. Také bylo určeno, kde bude nový konvent stát. Místo Prahy byl zvolen moravský Tišnov, respektive jeho soused, který pak dostal jméno Předklášteří. První sestry přišly do tohoto klášterního provizoria, protože ještě nebyla dokončena stavba klášterních budov a traduje se, že sestry musely po nějakou dobu žít v provizorně zhotovených chatkách. Jinak zdejší chrám s unikátním portálem nese zasvěcení Panně Marii a jejímu Nanebevzetí. A takto znějí jeho zvony, které uvedou náš pozdrav. Dobrý den, milí moji.